Dobrý den, dámy a pánové. Já bych vám chtěl ukázat pohled na tuto technologii zase z firmy službařské. No, tak aplikací Digestátu se zabýváme od roku 2015, kdy jsme nakoupili jednu aplikační souprava, která se skládá z Xerionu od firmy Kaveco s aplikační systémy, která má 21 kubíků. Každá nová technologie přináší pro službaře další náklady s tím spojené, protože musí další aplikační techniku koupit a dá se říct přizpůsobit se požadavku trhu. To znamená, jak zde bylo už řečeno, přesný navigační systém. Tak tahle cisterna má několik výhod. Dá se říct, že má jeden z největších výkonů, přesnou regulaci, nízký měrný tlak a nevýhody, že neumožňuje teda aplikaci digestátu do porostu kukuřice. Tady jsou, dá se říct, hodnoty, které bylo dosaženo při těch jednotlivých rocích. Ta navigace, kterou využíváme pro cisternu, nám pro zákazníky umožňuje i zpracování jednotlivých map. Zde je, dá se říct, jeden z rekordních dnů, kdy vycházelo všechno, dá se říct, podle teorie, která zde byla řečena. Vidíte, že je pole 64 hektarů a té aplikační cisterně, což je pro logistiku velmi důležité, vycházela ta jízda, jak z jedné strany nasávali, z druhé strany nasávali a prakticky při té dávce, kterou si ta obsluha musí, dá se říct, podle podmínek přizpůsobit plus minus jeden kubík na hektar, tak vlastně ta vzdálenost mu akorát vycházela na ty jednotlivé části pole. Potom dole je vidět určitý harmonogram, kdy dá se říct kolem 6 hodiny ráno byl začátek a zde je vidět, jak to nasávání trvá maximálně do těch 5 minut. Zde je nějaká pauza, technická pauza na oběd a jinak dá se říct, ta obsluha dodržovala všechno, co dodržet měla. Ten agronom potom vidí, kde ta cisterna všude jezdila, tady je nějaká překážka a vlastně má přehled o tom, že veškeré pole bylo řádně pohnojeno. Takže to je k využití té navigační soustavy od firmy Raven, která tady byla už taky prezentována. Dá se říct, veškeré službařské firmy se k této technologii přiklonují pro její přesnost a spolehlivost. No, takže i obrázky tyhle byly už prezentovány, dá se říct, v podniku, kde v roce 2016 jsme začínali aplikací. Tenhle ten adaptér jsme měli půjčený, protože, jak víte, ta legislativa stále není dotažená do konce. Pro službaře ten aplikátor je, dá se říct, náklad, který musí zahrnout taky do ceny, jak tu přesnou navigaci, tak tu aplikační techniku. Takže tady ten podnik si sám, dá se říct, zakoupil tenhle aplikátor, protože pro nás, dá se říct, 12-řádkový, my máme 6-řádkovou soupravu na setí kukuřice, takže z důvodu optimalizace, aby jsme měli 8-řádek, tak tenhle jsme měli vypůjčený. Tady ještě z toho při nasávání jde o to, aby se, dá se říct, pro službařskou firmu, která se tím zabývá, musí se dodržovat určitý pravidla té aplikace, ale samozřejmě pro nás je velmi důležitý taky výkon, který ta souprava dokáže udělat. A dá se říct, že ta technologie skýtá
některé možnosti využití soupravy. Na druhou stranu to použití toho striptilu je, co se týče ročního období, také velmi krátkodobá věc, kdy ten aplikátor, dá se říct, je využit měsíc v roce, a proto i ta služba zase naráží na tu ekonomickou věc, kde je důležitá přesnost, a proto i ta cena potom odpovídá té realizaci. Dá se říct, že zase vidíte, že byly poukazovány nějaké utužení půdy na krajích pozemků. To je věc teorie, ale zatím lítat neumíme, a proto na kraji těch pozemků k tomu dochází a asi bude docházet i v následních letech. Je potřeba to nějakým způsobem omezit, snažit se třeba nasávat přes kraj pozemku, ale ten přístup k tomu poli musí být umožněn. Zde je aplikace další. Tady třeba je vidět, že zákazníci, tak to pole předtím bylo vidět, že má pravidelný tvar, že se dá jezdit, dá se říct, přímé linie. Tady my hodně tu službu děláme na Vysočině, kde ty pozemky, tvar těch pozemků není tak pravidelný, a potom podle přání zákazníka jsme schopni i kopírovat některé kraje pozemků, pak to vypadá trošku děsivě, musí si s tím ta obsluha, která se je do těchto linií, poradit. S navigací od pana Krutiše říká, že to není problém. No, zde je další velká nákladová složka i aplikace, a to jsou jednotlivé sekce, které tu půdu prořezávají. Vidíte, že jednotliví výrobci, dá se říct, zpevňují ty jednotlivé plochy různými návary, ale dochází k tomu, že třeba ta plocha, která je zpevněná, tak to opotřebení někdy neodpovídá tomu zpevnění, že prakticky ten díl, který je asi cenově velmi drahý, tak potom ztratíte celý a zůstává jenom tahle ta část, která potom už je potřeba vyměnit. No a tady jenom je odkaz na, kdybyste někdo tu službu chtěl využít, můžete na těchto stránkách spojit. Jinak bych vám chtěl poděkovat za pozornost.